Změna klimatu představuje pro současný svět jednu z největších globálních hrozeb. Způsobuje oteplování atmosféry i oceánů, tání ledovců i nečekané projevy počasí. Je způsobena zejména zvyšující se koncentrací skleníkových plynů, především oxidu uhličitého v atmosféře. Oxid uhličitý a další skleníkové plyny se uvolňují ve stále větší míře následkem činnosti člověka, a to z výroby energie, průmyslových procesů, dopravy či zemědělství. Za emisemi skleníkových plynů stojí každý z nás, neboť vytápíme svůj dům, spotřebováváme elektřinu, létáme nebo jezdíme automobilem. Zanecháváme tak za sebou takzvanou uhlíkovou stopu. Pro řešení problémů je nezbytné na všech úrovních, tedy na úrovni států, podniků i jednotlivců, snížit vypouštění skleníkových plynů. Znamená to tedy, že každý z nás může využívat obnovitelné zdroje energie, jezdit méně automobilem, omezit létání, či může změnit svůj jídelníček ve prospěch bezmasých pokrmů. I přes pozitivní snížení vlastní uhlíkové stopy produkujeme stále část emisí skleníkových plynů. Pokud i je chceme eliminovat, nabízí se takzvané offsety. Co to jsou offsety? Jedná se o nástroj pomáhající snižovat emise skleníkových plynů. Jejich princip je jednoduchý. Za každou vyprodukovanou tunu CO2 investujeme část finančních prostředků na podporu projektu, který zamezí vzniku nebo pohltí jednu tunu CO2. Offsetové projekty tak podporují budování obnovitelných zdrojů energie, nízkouhlíkové technologie, zalesňování či směřují do eliminace dalších skleníkových plynů. Jak tento proces můžete použít v praxi? Nejprve si pomocí kalkulátoru zjistíte velikost vaší uhlíkové stopy nebo její části. Dozvíte se výsledek a rozhodnete se ji kompenzovat. Je pravidlem, že velikost uhlíkové stopy je přímo úměrná částce, kterou zaplatíme. Vyberete si z nabídky projekt, který chcete podpořit, a zaplatíte příspěvek odpovídající vybranému projektu a výši vašich emisí. Více informací naleznete na oficiálních stránkách programu offsetujemeco2.cz nebo na stránkách ci2.co.cz. CI2 tvoříme udržitelná řešení.